první části bude Ondřej, který spíš bude asi reagovat na vaše dotazy a na to, co vás trápí. V druhé části potom Janíčka, protože už taky má tu zkušenost z toho volebního období a ta má potom i připravený už něco konkrétního. Řekneš, Janí, jenom v krátkosti, co to bude? Jenom ustavujícímu zastupitelstvu k tomu prvnímu, vůbec nás čeká, někteří to máme za sebou, mají za sebou, my teda ne. A někteří z pozice opozice, někteří z pozice koalice. No. Tak jenom k tomu vlastně přípravě a můžu ještě říct, jak připravujeme společní respektive provedové prohlášení. Super, takže to, co vlastně budete řešit všichni, a ještě jsem chtěla říct jednu věc, že na tom sdíleném prostoru, kde je Praha, tak tam jsou městské části, tam vytvořím každému MSku složku. Můžete si tam všechny tyhle dokumenty ukládat, nebo bylo by to žádoucí, a pak se můžete mezi sebou jako inspirovat, že se budete koukat. Samozřejmě, co uznáte za vhodný, já to nevím. Jako jestli je lepší něco si opravdu nechat u sebe, ale to mi řekněte spíš vy, prostě tam ty složky vytvořím a pokud tam budete chtít něco ukládat, tak to můžete používat jako nějaké vaše důležiště. Tak jo, děkuju a předávám slovo Ondřeju. Já vám to pošlu do mailu. Tak jo, tak ahoj, já jsem Ondra Profan, 3 roky jsem byl teda zastupitelem na pražském magistrátu a mám nějaké další zkušenosti a já toho začnu rovnou anketou, abychom si trošku jasnili to publikum. Kdo všechno tady zastupitel teda tady? Mám tu i pár zastupitelů. A kdo už víte, že budete v koalici? Takže máme takový, že to je taky polovina. Doufám, že doplněk je teda, že budete v opozici a že se nám tam nevedou nějaké mezistavy. Jo, Praha 8 a 11 mají výjimku, já vím. Takže ono to základní rada je zachovejte klid. Jo. Mnohdy je to únavný, mnohdy je to náročný, ale čím to vždycky pokazíte, je horká hlava. Protože prostě ty problémy jsou takový, že málo kdo s nima má praxi, můžou být velmi různorodý, protože prostě někdo má velký problém s územním plánem, jiný má velký problém s personálníma úřadu, jiný má problém se stavbou radnice. Jsou úplně prostě rozdílný úkoly, na který vás nikdo nepřipraví, a to, že jste byli 16 let zastupitel, vůbec neznamená, že jste zažili všechno. Jo, takže je potřeba si tam udržet nějaký ten klid. A teď, za prvé, spousta věcí je teda něco, co už někdo zažil. Jo, takže je jako dobrý si zjišťovat ty věci, kdo má obdobnou situaci. To je typicky stavba radnice. Tak v Praze to jsou v současnosti 4 městské části. Jedna to docela úspěšně vyřešila. Jednoduchý, máme best practice, stačí zjistit. Většinou jsou ty lidi, co tam jsou, docela otevřený komunikativní. Prostě nebojte se napsat třeba náhodnému zastupitelovi, teda nenáhodnému, ale vybrat si nějakého zastupitele z jiné městské části, třeba i z minulého období, který už tam není, který vám poradí. Jo, protože prostě, jestli chcete vědět něco o tom, jak dobře udělat radnici, tak opravdu asi Praha 7. To je jednoduchý. Jo, jako rozhodně nechoďte na osmičku. Ne, ale jako je to jednoduchý, ale vám prostě důležitý je, nebojte se jít mimo stranicky. Samozřejmě asi nebudete chodit za nějakým odesáckým starostou se ptát, ale prostě koukněte se, jestli tam třeba seděl někdo nezávislej, někdo z nějaký občanštější sdružení nebo tak, a komunikujte se. To samé vlastně platí pro ty profesionální sdružení, které vám můžou pomoct. V Praze typicky to má oživení a tak dále. Jo, je spousta profesionálů na úrovni Prahy, kteří ty témata dělají. To neznamená, že se tím musíte řídit, ale vždycky je dobrý vyslechnout si ten názor. Jo? By vás může stokrát štvát, že cyklostezky končí na mostě z ničeho nic a podobný témata.
ale ono to má nějaké odborné zdůvodnění. Vy s ním stále musíte souhlasit, ale málo kdy jsou ty problémy tak triviální, že na nima můžete mávnout rukou. A ještě horší je, málo kdy jsou to problémy, které můžete vyřešit na úrovni městské části. Můžete leda na městské části vybudovat dostatečně kvalifikovaný aparát na to, aby komunikoval s magistrátem. Jo? A to je prostě věc, na kterou vy musíte mít ty znalosti. Ten aparát vy nevybudujete bez toho, abyste jako měli nějaký základní vhled do problémů. Jo, to je typický takový ten blbě manažerský přístup, já tomu nemám rozumět, já to tady jenom řídím a mně se nelíbí, že je tady tohle nakreslené. Jo, to opravdu narazíte velmi rychle a nejhorší je, když budete úspěšný, protože to velmi pravděpodobně pak uděláte nějakou pičovinu, která se projeví někde jinde. Jo, jo, to opravdu zase vám se může podařit to vydupat, TSK třeba přebarví a bude to jinak, no a schytáte úplně největší hejt, co jste zažili za nějakou takovouhle blbost. Takže opravdu komunikovat s těma odbornýma. Taky mají, že jo, příklady dobrý praxe. Myslím, četli jste všichni ty materiály o oživení, to zaspitalování. Ruce nahoru. Nebo respektive, kdo o nich ví, ruce nahoru. Tak, to je většina. To je jako dobře. Jo, tam jsou většinou cenné rady, docela se to hodí. Jo, takže to je určitě dobrý a neopovrhovat s tím, i když se vám třeba to zaměření třeba té lobbystické skupiny nelíbí. Jo, stejně tak, když se budete bavit s architektama, tak se vám nemusí úplně líbit, co oni prosazujou, co oni třeba konkrétně realizovali. A to neznamená, že zase o těch základních věcech nic nevědí. Jo. Prostě třeba zrovna tím územním plánování architektů, je to jasný, tam prostě téma jsou plánovací smlouvy, vyvážení těch zájmů. Není to nic složitýho, je to docela lidsky pochopitelný. Nikdo po vás nechce, aby vy jste byli odborníci na urbanismus a hodnotili detaily estetické kvality, ale to, co musíte být schopni zhodnotit, je za prvé, že prostě je to místo zahuštěné a za druhý, takže tam už nic nestavět, a za druhý, že máte prostě s nima vyjednávat ty plánovací smlouvy, aby jste tam měli infrastrukturu. Když tam budete mít infrastrukturu, na koho to bude? Na vás. Vy nebudete mít dopravní obslužnost, vy nebudete mít kanalizaci, vy nebudete mít nic, to město prostě bude zadlužený a bude vám to k ničemu. A na tomhle ještě větší sranda, že samozřejmě to padne na vašeho následníka, takže jakoby vy si můžete užít úžasnou stavbu a přestřihávat pásku a pak to padne. Což teda samozřejmě to, co se stane všem vám, takže ty vaši předchůdci to takhle stavěli přesně, takže vy teď zjistíte, že tam ale není příjezdová cesta, no, kanalizace nezvládá, elektřina vlastně taky moc nezvládá a tak dále. No, s tím se už budete muset vypořádat. Pak, co je taky jako je velmi důležitý a je to taková věc, kterou dokud se člověk nezažije, tak úplně nevěří. To je tak nenechat se jako verbálně zastrašit. Oni prostě na vás všichni budou vystupovat z pozice, my jsme zkušenější. My tady umíme jednací řád. Nejspíš budou retoricky lepší než vy. Jo. To jsou všechno třeba, ale úplně zcela objektivní věci. Jo? To je velmi pravděpodobné, že budou. Ale o tom ta politika úplně jako není, nebo nemá být. Ta politika má být o tom, co prosadíte, co bude tím výsledkem vaší práce. A to, že třeba ten starosta retoricky lepší a zná lépe jednací řád. Já jsem to přesně teď zažil, já to budu jmenovat v Klánovicích, kde bylo ustanovující zastupitelstvo. A prostě starosta, ano, uměl vystupovat, znal jednací řád a tak dále. A tím jakoby tlačil na ty naše lidi, kteří tam jako už měli dohodnutou koalici a všechno, ale prostě docela dost je zatlačoval do kulta jenom na takových těch formalitách, na takovém tom, že vystupoval z pozice té autority, že začínal to předsedání toho zastupitelstva a tak dále. A to jsou věci, které s kterými vy se budete setkat pořád, zvlášť když tam prostě nebudou média, jo? Zvlášť na výborech, na komisích, na koaličních jednáních, to už jste asi zažili, jak se k vám chovali. Tady je strašně důležitý, jakoby nenechat se zastrašit. Něco jiného je
zvážit ty argumenty. Jo, jako to samozřejmě, ale to stejně musí zvážit v klidu, třeba při konzultaci s odborníky ve smyslu, hele, tenhle argument mi připadal relevantní, jak to vyřešíme. Protože vy musíte umět odpovědět. Ale nenechte se hlavně na místě zastrašit. To je jako strašně oblíbená strategie, kde oni přijdou, hele, já tu jsem dělal starostu 16 let, co vy tady tomu rozumíte, a prostě budou na vás tlačit. A samozřejmě vždycky tam budou jedinci, kteří si to fakt vezmou. Já si třeba některé ty odborné věci taky beru, jo, když si nejsem úplně 100% jistý každým detailem. Ale oni v reálu ty detaily neví. Oni jenom náhodně tlačej do všech směrů, aby vás nejistili. A většinou to fakt snášíte tím hůř, čím víc té problematice rozumíte. No to pak prostě, samozřejmě, když budete mít 2 roky praxe, tak zjistíte, do jaký míry tomu rozumí oni. Zjistíte, že většinou je to taková dost marketingová míra, ale reálná problematika je fakt slabá. Takže jakoby buďte na tohle připravení, sledujte svý kolegy, aby se jim nedostali do úzkých. Jo? Je dost nepříjemný, zvlášť to nepříjemný na místech, kde jste sami. Jo? Hodněkrát jsem měl výboru, kde jsem prostě byl sám, stalo, že tam byl prostě tisk, já jsem si ním nebyl jistý, ale neměl jsem najít žádný argument proti němu. Tak jsem se prostě zdržoval a tam prostě začala přesvědčovačka. No tak zvedni ruku, přece nebudeš jediný sám. A ono samozřejmě, jako když předtím vy jste po nich něco chtěli v minulém bodě a oni mi třeba vyhověli, tak je zase jako relativně jako náročný říct ne, já vám to neodhlasuju, že jo. Můj hlas nemáte. A ono třeba na těch výborech se mi často stalo, že na tom mém hlasu záleželo. No, nebylo jako na zastupitelstvu, kde je to jasný. Na tom výboru na to všichni kašlou, že jo, tam nepřijdou. Takže vy díky třeba 95% účasti máte mnohem větší váhu hlasu, než oni, kteří tam chodí na 50%, protože kumulujou funkce, protože všechno tohle, jo. Takže bacha na to, jo, tam z začátku samozřejmě to bude pad koalice versus opozice. Ale postupem času na vás můžou tlačit. Stejně tak koaliční partneři, jo, tam je to zvlášť zákeřný. Vy to nemáte v dohodě vůbec, a na těch výborech je prostě ten čas k tomu diskutovat. To znamená, tam to musíte mít připravenou, tu argumentaci. A pozor, a nejde jenom o argumentaci, proč je to špatně. Jo, vy řeknete, OK, tady se zahušťovat nemá, tady se stavět nemá. Ale vy musíte už vědět, co s tím. Jo, nejde jenom to schodit ze stolu. To vám velmi rychle skončí koalice. Vy musíte mít nějaký jako chytrý usnesení, který bude strašně pro blaho toho města, aby oni ho nemohli odmítnout. Jo, typicky prostě Kolínská, kdykoliv byl prostě na majetku problém, tak řekla, hele, my tohle potřebujeme do územní rezervy. Nádherný pojem, územní rezerva. Jo, takže, a těžko se argumentovalo, územní rezerva je v její gestci, ona řekla, že to potřebuje, takže to byl legitimní požadavek koaliční strany proti legitimnímu požadavku, nebo nele, ale jako, tak nějak jako obecně legitimnímu té druhé straně, která tam třeba chtěla stavět. Jo, takže vy musíte mít připravenou tuhle argumentaci. Jo. Nejhorší je tam přijít, já za žádných okolností nepodpořím výstavbu tady a tak. Jo, tak oni po chvíli po vás pak půjdou nějak jinak, začnou přesně to, co udělali zelený, kvůli vám se tady nestaví, kvůli vám jsou drahý byty. A oni už se vás pak sežerou ty lidi. Jo, ty lidi vás budou bombardovat naštvanýma mailama, mimochodem sebere to spoustu energie. Jo, zvlášť, když to pak jako čtete a oni vám nadávají za něco, co vy vůbec neděláte. A vy to musíte jako trpělivě vysvětlovat, když jim budete posílat prefabrikované odpovědi, tak oni si to za chvíli jako někdo to vynese a zase vás budou jebat, proč nám neodpovídáte individuálně a podobně. Jo, jako musíte to umět vyvážit, takže důležitý je prostě mít vždycky tu konstruktivní cestu ven a to platí o všem. Jo. Vždycky, když se vám třeba nějaký projekt toho koaličního partnera nelíbí, hoďte mu tam nějakou jinou konstruktivní cestu, která vede k našim cílům, která nevede k těm jeho cílům. Ale to platí i pro tu opoziční práci, jo? Protože když jste opozice a řeknete, my to nechcem, tak nikdo nic jiného neočekává od opozice. Když řeknete, my to nechcem, protože, tak je to mnohem postoj, který se mnohem hůře smete ze stolu. Jo, my jsme třeba řekli, my chceme městský okruh, ale chceme v něm mít plně integrovaný MHD. To znamená, že bojujeme za MHD, ale jakoby oni nás nemohli označit za někoho, kdo bojuje proti městskému okruhu. A
A zároveň, jelikož tam měli bojovníky proti městskému okruhu, tak my jsme z toho vyvázli jako, my proto nehlasujeme, oni naše hlasy chtějí, ale oni musí splnit naše požadavky. A když to budete dělat takhle, jakoby, tou konstruktivní metodou, tak se velmi často dostanete, že třeba i z opozice si prosadíte svou. No, protože velmi často ta koalice nemusí být jednotná a velmi často si nemůže dovolovat ignorovat ty vaše připomínky. Samozřejmě na městské části je to náročnější, protože je mnohem složitější medializovat to. Jo? I když jde o to, jaká jste městská část a jaký jsou to. Jo? Prostě radnice na Praze 7 byla medializovaná hodně, protože to tam někdo zvedl a vzal si tu iniciativu za svou. Ale to samozřejmě vy můžete udělat i na jiný městské části. Samozřejmě pokud jste Praha nedvězí, tak to asi nikoho nebude zajímat i tak, i když to budete marketingové dělat dobře. No ale většina těch Prah, kde my jsme, je docela už velká. Takže prostě ty finanční objemy a tak už jsou určitě určitě nezanedbatelný. No pak samozřejmě velmi důležitý je zachovat si komunikaci se zbytkem strany, jo, scházet se. Samozřejmě nastavují se nějaký formální skupiny a tak dále. Nicméně fakt vám doporučuju v rámci té gesce se snažit scházet a zaměřit se na tu nějakou konkrétní gesci, kterou jste si rozdělili. Předpokládám, že jste si všichni rozdělili gesce. Jestli ne, tak si určitě rozdělte gesce. Všechno to nejde zvládnout. Jo? Protože když tu bude mít třeba někdo prostě právě takovouhle pirátský úterý a o nějakém tématu z jiné městské části v té vaší gesci, tak určitě je de facto vaší povinností sem přijít, abyste viděli, co to je, jak to prezentuje, abyste se ho zeptali na ty konkrétní věci. A i když třeba to není úplně relevantní, protože vy to můžete stejně tak aplikovat na vaší městské části, tak aspoň budete mít ty příklady dobrý praxe. Budete moc argumentovat třeba na tom zastupitelstvu. Jo, jako ještě to, že vy víte, že to u vás není realizovatelné, neznamená, že to pro vás nemůže být užitečný. Třeba proto, že vy, když jste třeba v opozici, tak zodpovídáte za to, jak vypadá úřad. Vy nemůžete za to, že třeba jejich úředníci jsou neschopní a nezvládli by to sami. To není vaše vina. A vám to nemůže být de facto principiálně vina zastupitelstva, je to vina rady. Samozřejmě, když jsou ty úředníci věci nějakého radního, tak je to problém toho radního, jo? Což může být jako váš koaliční partner a může být oprávněný ho za to kritizovat. Že prostě tady jde udělat, já nevím, zlepšit výuku jazyku ve školách a proč to u nás nejde. Jo? Ono samozřejmě, že ta koalice je prostě takový malý zastupitelstvo, kde se hádáte úplně stejně o těch tématech, naopak možná ostřejc, protože vlastně i ve vašem zájmu je, aby celá ta koalice fungovala, plněla nějaký výsledky. Jo, jako prostě vlastně nejvíc vás může stáhnout koaliční partner, který je fakt nemehlo a totálně neschopný, jo. To asi jako je krásně vidět na Krndě a Dolínkově, jak se dohromady potopili totálně, jako. To jsou takový ty asi jako základní věci, co jdou všeobecně z fleku poradit. Jo? Jako samozřejmě jsou to zcela obecní věci, o kterých vás asi napadly, ale ono je strašně důležité na ně nezapomenout. Ono je to vždycky strašně lehký, pak když vám někdo zavolá a řekne, já tady mám super nápad, pojď to se mnou probrat a musíme to co nejrychleji co rozjet, já to mám připravený tady. Jo? To je vždycky cesta do pekla, vždycky. Takový moment, obezřetnost, zvážit, jít si třeba sednout s někým z jiný městské části, kdo má stejnou problematiku, vyříkat si to. Jo, já třeba prostě vím, že třeba takhle skvěle funguju s Ferdou, že já vždycky, když si dám diskuzi s Ferdou, tak prostě věci, které já jsem třeba měl vyjádřit, on vyjádří a prostě jakoby diskuzí, jo, on vlastně jenom umí podkládat správné otázky, mě navede na ten správný směr, jo? Přesně na to, OK, tak já musím říct tohle a tohle a tohle, když to splní OK, když to nesplní, tak nazdar. A už mám jasný směr, už je to vyřešený. Ale zatímco třeba jako namočit se do projektu, který v zásadě vede k bezvýchodné situaci, to fakt nechcete, jo? A takových projektů je hodně. Samozřejmě je spousta mesiášů, který vám budou přinášet projekty, který když se udělají, tak určitě to pomůže. Typicky příklad je blockchain.
vůbec vám nemůže pomoct v samosprávě, jo? To prostě je nesmysl. Takže, takže jakoby fakt důležité je na to nezapomenout. Stejně jako je prostě důležité nezapomenout na to, že prostě je dobrý chodit ve více lidech. Prostě na toho jednoho člověka se vždycky vyvíjí nátlak. A on ten nátlak může být samozřejmě jak takový ten silovej, tak nějaké jako podlejzací a tak dále. Blbě se to rozlišuje. A i blbě se tomu brání, jo, prostě ona většina obran proti těmhle věcem vypadá vždycky jako hysterická scéna, když tam sedí šest jiných lidí, pro který je to OK, jo, který vám říká, ale no ta, to je v pohodě a tak, a vy jediný, ne, to ne, jo, to vždycky z toho nedopadnete jako tak nějak jako dobře, jo, samozřejmě jako když si dáte epický projev o tom, proč je to špatně, tak to všichni asi pochopí, ale ono, jako když sedíte na výboru, kde nikdo jiný není, tak to tak prostě nevypadá, spíš odcházíte tak, že si říkáte, ježiš, to zas byl den. Jo, a vytrval jsem, nevytrval jsem. V praxi ještě jedno rozhodnutí výboru, to většinou vůbec nic moc neznamená, ale samozřejmě takhle vás, jakoby ten systém eroduje, že jo, ono je to jedno rozhodnutí výboru, příště vám řeknou, ty minule jsi pro to hlasoval, to bylo dobrý, vy jste si minule pak řekli, ježiš, to vlastně bylo špatný, a pokračuje to, jo, tak opravdu pozor na to, opravdu si pěstujte, a mimochodem k tomuhle jsou taky dobrý ty občanský aktivisti, jo, ty iniciativy, že my jsme třeba takhle řešili, že jo, spolupráci na Praze 21, je to někdo z Prahy 21 a podobně, kde oni jsou silně proti okruhu městským. No a my teda městským ne, silnějším okruhu kolem Prahy, velkýmu. A my jsme jim prostě řekli, hele sorry, my budeme pro okruh. A oni to pochopili. A oni řekli, my budeme bojovat proti okruhu, ale chápem vaše argumenty. Chápem, že vy opravdu bojujete za to, aby se ten projekt zlepšil. Ale zároveň prostě vnímáte nějakou globální nutnost. A šlo se s nima dohodnout. Jo? Pro ODSko je úplně nepředstavitelné, že by se s těma lidma bavila. Protože ty lidi samozřejmě vědí, co je motivace ODSky v té silnici a prostě, že jejich představa je, aby se to rozšířilo aspoň trojnásobně. Jo? Zatímco oni nám věří, že my opravdu chceme nějakou minimalistickou variantu, že jsme ochotní přepracovat projekt, že jsme ochotní prostě investovat do tohoto úsilí a tak dále. A to samozřejmě vy si musíte vybudovat stejně tak dobrý vztah, jo? Protože tyhle ty stakeholdři jsou klíčoví za prvé, že jako odvádí tu práci, za druhý, že opravdu jsou nějaké ty vaše kotvy, které vás profackujou, když moc budete ujíždět a tak dále. Jo? A opravdu se s nima dá bavit a stejně tak, jako jsme to měli s automatem. Jo? My jsme jim řekli, jasně, tohle je hezká vize. Třeba mě osobně by se líbila, ale prostě programu to nemáme, za Piráty tohle tlačit nebudu. Ale vezmu si z ní několik klíčových věcí a ty protlačujeme. Jo? To znamená, že víceméně, aspoň doufám, že v mediálním obrazu se z nás nestali jako teroristi, ale jakoby, myslím si, že pro to prosazování těchto témat jsme udělali fakt hodně. A to přesně proto, že zaprvé jsme tam teda měli ty zelení, které většinou byly radikálnější než my, takže hněv však padl na ně. A ty naše připomínky byly ty kompromisní, které nakonec se aplikovaly. A to jsme byli v hrozný menšině, jo, v tom zastupitelstvu. Takže, ale i ten veřejný tlak je znám. Mimochodem, někteří chytří lobbysti to opravdu dělají tak, nebo jako... No tohle je zrovna taková to věc. Prostě docela jedno, když se polovi... Řekni si mimo záznam, pak oblič se, kdy to bude. Dá dělat. A používá to několik lobbystických organizací, o kterých víme. Jo, ale ono se to dá využít i v náš prospěch. Jo? Samozřejmě stejně tak, proč se dělají třeba nějaký demonstrace nebo happeningy před tou radnicí? Protože ono je to samozřejmě zlomek, zvláště, je to magistra. Tak máme 12 200 000 obyvatel a tam je 20 plus 20 lidí. Jako to je kapka v moři, ale samozřejmě ten dojem je úplně jiný, když tam jdete a oni do vás tlačí to téma, než když netlačí. Takže to jsou takový ty asi základní rady a já bych teď možná víc přešel k otázkám konkrétním, protože já si myslím, že od nich se odpíchneme velmi rychle dál na ty věci,
co vás dál zajímají. Takže kdo máte jaké konkrétní a když tak můžeme zase vypnout záznam, pokud by to bylo třeba v nějakých koaličních jednání, což bych opravdu nedoporučoval moc vynášet. Přesně tak. A tak dále. Takže otázka zní, jak co nejrychlejší a nejsnáz předvíst těm úředníkům, že s nima prostě chceme normálně fungovat, že nebudeme prostě vyhazovat nikoho jenom proto, že tam byl už minule. Já možná tu otázku zopakuju, aby byla na záznamu. Jo. Prostě oni z vás můžou být vystrašení. A je bacha, jak politici. Oni s vámi třeba uzavřou koalici, ale oni se vás fakt můžou bát, oni fakt o vás neví nic. Oni opravdu si vás představují jako hackerský děti, kteří se svůj volný čas stráví tak, že se jim snaží hackovat maily, že jim kradou bitcoiny a podobně, což samozřejmě dělá jenom 50% z nás, takže se nemusí tak bát. A to samý platí o těch úřednicích. Ty se vás reálně věcně můžou bát. A samozřejmě, tam je ten problém, že oni se vás můžou bát na základě jako rozumných obav, typu tyjo, já tu 4 roky nic nedělám, jenom prostě jako tady sedím a nic, tady dávám dobře jedno razítko denně. A oni teď po mně budou chtít takovéhle věci? Já jsem slyšel o nějakém Redmineu a tak, jo. Versus samozřejmě ty úředníci, kteří tam mají nějaký jako fixle. Versus úplně jako normální lidi. A většinou jsem teda zaznamenal, že ten úřad se hodně jako znatelně dělí na srdcaře a workoholiky, který fakt jako tím tráví hodně času a vlastně odvádí celou práci toho úřadu. A pak za spoustu těch, kteří si tam chodí odsedět, a pak teda ty, kteří tam mají nějaký zcela jiný želízka v ohni. Jo, tak je pochopitelné, že tu třetí skupinu tu nenatchnete, pokud jinak to taky něco špatně. Tu první skupinu, tam to vlastně začne tak, že vy si je vyslechnete a pokusíte se jim nějak uvolnit ruce. Je elementární pomoc, jo? Ve smyslu, oni vám řeknou, třeba já jsem zažil jeden odbor na magistrátu jsem zažil o 4 lidech, nebo oddělení na 4 lidech, kde byl šéf, strašný srdcař, chodil na akce, jako s danou tématikou, všechno. Pak říkal, no já tu mám jednu holku a tam musím dohlížet, že prostě večer skončí, ona by tu jinak byla celou noc a pracovala. No a ty zbylí dva, no tak jeden ten pracuje, když nad ním stojím. A ten druhý, ten nikdy, toho jsem ještě neviděl pracovat. Za 4 roky, co tu jsem. Jo, samozřejmě, ale jakoby toho jednoho se nejméně pokoušel vyhodit. Ale to prostě se schvaluje, vejš? A to mu nikdy neprošlo, jo? On jako vedoucí oddělení nemá tu pravomoc. A že ještě je rozdíl vždycky mezi formálníma pravomocema, formálníma možnostma, těma reálnýma. Jo, prostě je to o tom, co to vedení řekne. Když se řekne, pro boha, nemůžeš tady vyhazovat tohodle, toho tady všichni máme rádi, on je tu s náma 20 let, tak jako vy se můžete snažit dávat formální věci, ale oni nakonec vyhodí vás, protože znepříjemňujete život kolektivu toho úřadu, že jo? Nikoliv. Že by to někdo zaznamenal. Jo, takže tam musí být ten tlak ze zhora, hele, to je jasný, s tím ti pomůžem. A jo, pak spousta těch lidí je opravdu vysloveně nadšená. Za mnou chodili, psali mi, jako vy tomu rozumíte, myslím si, že se spoustou těch lidí jsme dokázali mít dobrý vztahy. Po případě s těma jako hodně dobrýma jsme dokázali mít profesionální vztahy. Takže jsme se možná ani neměli rádi, ale navzájem jsme se uznávali. Ale to samozřejmě už musí být jako docela velký profesionálové, aby tam zvládli tohle a nebyla to taková ta čistá nenávist. Jo. Spousta jich je prostě těch jednoduchých, kteří znají jenom ten stav nenávisti a budou vám škodit, protože si myslí, že vy škodíte jim. Když vy třeba po nich vyžadujete jenom všeobecný pravidla a úplně prostě ne nějak agresivně. Jo. Takže,
Takže určitě jakoby komunikovat, naslouchat, snažit se pomoct. Samozřejmě nesmíte to dohnat do toho, že se sebou uděláte blbce. Ale jakoby proti vůli toho úřadu toho uděláte jenom velmi málo. Opět, třeba když zelení měli v minulých magistrátních volbách to téma, že zlevní MHD, socani to pak přijali taky. A když Dolínek nastupoval, tak den po zastupitelstvu za ním byl dopravní podnik, jestli to chce tenhle týden už. Oni to prostě měli připraveno. A oni tohle jako někteří mě, samozřejmě dopravní podnik je větší a akceschopnější než váš úřad městské části, ale prostě, jo, jako bacha. Teď je samozřejmě otázka, jestli to udělají pro každého, jestli se na vás nevykašlou. Ale je to možná i věc, na kterou si dát pozor u těch koaličních partnerů a trochu sledovat, jo? Když některé ty jejich věci půjdou moc rychle, tak to přesně znamená, že z nich mají strach a je nejméně dobrý o tom vědět. Jo, samozřejmě třeba s váma vůbec nepočítali, takže vás nebrali jako relevantní, takže ne. A samozřejmě jako ta změna jízdního je něco, co administrativně není zas tak složitý, jo? Když vy chcete změnu typu, no tak budeme evidovat městský majetek, tak hele, já si myslím, že oni toho využívali, oni dobře vědí, že je špatně evidovaný. A nemyslím si, že by to byl úplně jako iluminácký účel. Já si myslím, že oni prostě v tom neumí udělat lepší pořádek. Oni ideálně by, že ho měli dobrý pořádek, ale skrytý. Ale v praxi oni prostě, že ho mají nějaký software, neumí si vysoutěžit jiný, nechtějí vysoutěžit jiný, neumí němu poslat relevantní připomínky, dostat prostě nějaký kvalitní update. No tak to baslí v tom, čem mají a mají v tom bordel. Plus teda samozřejmě hodně často se to vede přes takovýto úřednickou paměť. To znamená, tahle paní je tu 20 let a všechno si to pamatuje. Což třeba mimo jiné vede k tomu, že ten dosah informací je dost malý. Jo, že ona si prostě pamatuje spoustu blbostí, které mají být v databázi, ale samozřejmě pak tam chybí ty další věci, anebo vám bude tvrdit, že se nepamatuje. Ale jako bacha, je to fakt, jo. Stane se vám to na tom úřadě a vy s tím musíte pracovat. Nemůžete říct, tak já vás vyhodím a tu databázi si napíšu sám. Jo. Vy prostě musíte to takovýhle člověka spíš využít a naučit se s ním pracovat. Takže jako je to těžký, ale musíte prostě udělat dobrý dojem. Jo. Samozřejmě blbej taky dojem je, když začnete vypadat papalášky. Jo, my jsme třeba jako měli spoustu legitimních požadavků, ale oni si to přeložili do papalaštiny. A když já nevím, my jsme chtěli víc počítačů, protože jsme prostě na magistrát chodili pracovat. Víc stolů, protože jsme na magistrát chodili pracovat. Ale prostě tam se to samozřejmě začalo šířit, jako ty Piráti si tady vymýšlej. Ty toho víc než tady koaliční strana, která je dvakrát větší, ten klub. Jasně, ale oni tam chodili jednou měsíčně před zastupitelstvem, že jo. Ale to už jsou věci, které ani nevysvětlíte. Jo? To samé prostě, jakmile prostě dostanete třeba kancel jako radní a budete chtít nějaký změny jako ve smyslu, tyjo, chci něco praktického. A my když jsem přišel do sněmovny, tak jsem tam měl takový hezký 17-kový monitory čtvercový. A jakoby samozřejmě, že se objevilo v blesku, Piráti si žádají lepší monitory. Jo? Samozřejmě na legitimních požadavcích je třeba trvat. Ale zaprvé je potřeba všude vždycky zdůrazňovat ten účel. Vždycky ten účel napsat nějak inteligentně, jo, je to takový, jo, já taky z nějaký domácnosti nebo soukromého sektoru jste zvyklí, hele, potřebuji nový monitor. No, že tohle je přesně to, co vyvolá tu špatnou reakci, jo, vy musíte říct, vy to prostě musíte zaobalit do těch hezkých slov, aby už to nešlo dezinterpretovat, až vám budou volat z toho blesku, jak jste řekli, ne, tady je tenhle požadavek, který je takhle zdůvodněný, je to pro všechny, tady je rozdělovací klíč, kdo dostane nový, je to celá rada a tak jo, jako, to je strašně důležité. Když to tam nemáte v jednom papíře, tak nikdy už neodůvodníte, já jsem to myslel dobře. Nebo já jsem řekl tomu úředníkovi něco jiného. Když je to vaše slovo proti slovu úředníka, který něco líkl novinářům, tak vy máte smůlu. Takže to je jako velmi dobrý udržovat vztahy. A udržovat i vztahy s těma dalšíma koaličníma stranama, že jo. Na magistrátu jsme měli to večerní posazení s těma zbylejma klubama. A ono opravdu jako něco jiného, co zažijete při vyjednání, něco jiného je, co zažijete na zastupitelstvu, něco úplně jiného je, co jsou ty lidi lidsky.
fakt se to vyplatí a s těma, co stojí, stojí jako něco si třeba občas někam zajít a jako normálně si pokecat, uvědomit si, že jsou to taky lidi. Že třeba, bacha, velmi často se stává, že vůbec nepochopíte svý návrhy a motivace. A prostě jedete si takový to a priori odmítání a pak vlastně zjistíte, že to není tak hrozný. Na druhou stranu samozřejmě v politice nikdo z jiných strany není váš kamarád. Jo, takže zase to nepřehnat. Jo, to vždycky, když už to vezmete moc, jako hele, to jsou tady ty občanský aktivisti, s těma my se známe takhle dlouho, ty jsou fajn, ty s těma nebude žádný problém. No, tak zjistíte, že je problém. Myslím si, že spousta městských částí si to teď nevyzkoušelo, co to je. Takže jako pozor na to, ale zase vyvažujte ty zájmy. A co mi třeba jako taky velmi osvědčilo, byly různý vánoční večírky a tak, kde najednou byly ty úředníci a najednou byly úplně jiné postavení a najednou jsme se s nimi mohli popovídat. A oni ti třeba řekli, hele, vy mě štvete, protože tenhle váš požadavek mi přidělává tolik práce. Teď já jsem zděšeně zjistil, že oni nějakou úplně jinou žádost interpretovali úplně jinak a teď tam na to někdo dva týdny dělá, protože prostě ano, nepochopili, že v Excelu se dá filtrovat nebo něco na ten způsob. Jo, a to se vám zase opět může stát velmi často, jo. Krnáčová, když chtěla zřídit celoměstskou projektovou kancelář, která by koordinovala projekty mezi městskými akciovkama a tak, tak to zadala. No a měla zřízenou projektovou kancelář na evropské fondy. Ano. Dotek tam je. Doteď existuje v organizační struktuře magistrátu. Jo, takže je jako bacha. Což je teda další věc, když teda už budete ty radní. Fakt si čekujte, jak vypadají to, co se děláte. Jo? Vy musíte být proaktivní. Nevěřte tomu, co vám píšu do nějakých zpráv, pokud to nevidíte. Jo? To znamená, když vám říkají, máme sbíráme podklady, tak se koukněte na to, kde třeba byly, jaký podklady už sebrali. Když vám říkají, už to máme skoro sepsaný, tak chce vidět předběžnou verzi. Jinak samozřejmě prostě pak to skončí něčím, za co se budete někde stydět. A navíc hlavní bacha, 4 roky nejsou vůbec dlouhá doba v úředním čase, takže vy po 4letém maratonu toho, kdy jste zadali všechno správně, všechno dobře, úplně jste, celý program už je vlastně hotový, zjistíte, že vlastně hotovýho není nic, protože to končilo přesně na hraně vaší kanceláře všechno. Jo, takže zase jako pozor a uvědomovat si to. Stejně tak jako i když se třeba něco spustí dřív, nebo teda, ono se to spustí na čas, ale je to nedoladěný, tak vidíte, aby se to doladili. Zase ono je to nepříjemný, když jo, jako všichni vám to prominou v den spuštění projektu. Když za rok někdo přijde a furt v tom projektu něco neto, tak to bude přesně jako ten článek, který se tak nějak bude nenápadně šířit. Bude říkat, jaký vy jste profesionálové, když tady prostě po roce jste nedokázali domalovat ten přechod, který tam byl slíbený. Že opravila se silnice, nenamaloval se tam přechod. No, typická věc. A bacha, ten přechod vám bude malovat TSK, takže to není žádná legrace domalovat blbý přechod. Doporučuji možná ho domalovat si partizán. Mimochodem, takhle v Praze vzniklo někde cyklo obou směrek, že tam ta cedule byla umístěna partizánsky a TSK má takový bordel v evidenci, že když ji tam potkalo fyzicky, tak si ji dopsalo do evidence. No, takže jako, ale jako bacha, to město je v takovémhle rozkladu, takže fakt to je takový jednoduchý věci, jako proboha, proč tamhle není vysázený ten trávník, když se to tam rozkopali, proč tady není přechod, který tu byl a byl na všech vizualizacích, proč tamhle chybí tamhle ta značka, jo, všichni víte, jak to dopadlo se značkama Segway a tak, prostě celá Praha se smála, ale jako samozřejmě to organizační úsilí kolem toho, neuvěřitelný, jo? Takže bacha na tyhle věci, bacha na tyhle pasti a reportujte si, a fakt si nastavte, pokud jste radní, velmi kvalitní nějaký systém reportování a dohledu těch úkolů. A hlavně teda musíte umět delegovat, jo? Protože stejně prostě zbyde takových průsadů, který budete muset stejně řešit vy, že si to nemůžete představit. Takže to je k téhle spolupráci. No. Že ten úředník má zakázáno poškozovat úřad,
smlouvy nebo něco takového, nevíš? Etický kodex podepsané. Samozřejmě, že ti zaměstnanec nemůže poškodit zaměstnavatele obecně. Tak ale samozřejmě, že teď najdeš, že jo, se to děje nebo takhle, tak jestli to můžeme. Já tohle strašný bacha. Tyhle věci jsou většinou strašně nevymahatelné, jo. Ať už je to v zákoně, ať už je to v etickém kodexu, ať už je to ve statutu města, ať už je to v pracovní smlouvě, tak samozřejmě vy musíte být vždycky všechno schopný prokázat. To znamená, jo, u těch úředníků. Je tam jedna jako taková nepříjemná věc. Jakoby prostě nebojte se jim dávat různý výtky a tak. Protože bez toho je pak nikdy nevyhodí. Takže vy musíte dohlínout toho, když něco nesplní, tak jim dát výtku. Ale pozor, zase to vede přesně na to druhý, že pak se oni si to rozslepičej a řeknou, no oni jsou přesně tak hrozný, jak se říkávalo. Tohle se tady přece nikdy předtím nestalo. Protože on je opravdu nikdo nevyhazoval. Jenže právě tam potřebujete tu podporu třeba někoho toho, kdo je fakt pracant v tom odboru. Kde vy víte, že když se ho zbavíte tohohle člověka nebo když ho zbavíte dvou lidí a najmete místo toho jednoho schopného. Což mimochodem odpovídá, ale tam budou mít dvě tabulkový místa, to znamená, že budete mít nějaký peníze na rozpočtování, takže to vydá na jedno normálně placené místo. Tak s tím odborem můžete hrozně pohnout. Ale samozřejmě, když budete dávat ty výtky a jako střílete úplně od boku, tak vás zase budou nesnášet. Což samozřejmě jako do jistý míry vám to může být jedno a občas to musíte udělat, vy jste v té pozici toho manažera, který se nemůže ohlížet na ty lidi a na to, že zrovna jako brečej, když jste jim řekli, že to udělali špatně. Ale samozřejmě, když si rozhází ten úřad úplně, tak se s vámi nikdo nebude bavit. Takže prostě hledat zase spojence a odstraňovat ty viditelné problémy, o kterých i oni sami ví, že je to problém. Jo. Hlavně nezačít s někým, kdo třeba vlastně není až tak špatný, ale vám prostě připadá, že je nevýkonný, protože máte úplně jiný standardy. Jo? Takový moment, když to skončí, tak to prostě bude velmi špatný. Na druhou stranu oni zcela chápou, že vy si některé funkce obsazujete politicky, jo? Že chcete novýho tajemníka nebo tak. To jako vám asi nikdo vyčítat nebude, že máte výběr na novýho tajemníka nebo něco takového. Zvlášť, když je třeba pověřený. No, jenom napadlo, když to na šestce dělali tak, že vlastně ty lidi, kteří byli v první lajně, byli předpoklad, že budou zvolení, kteří byli v té první 5-6, tak vlastně těsně před volbama, asi některé 2-3 měsíce, byli jednou dvakrát na úřadě za tajemníka právě, protože tam je důležitá ta klíčová osoba pro tajemníka, který vlastně ryba smrdí odbory, který pak vlastně všechny ty informace, že už lidi ho přenáší. No a docela se to vyplatilo, protože teďka třeba při volbách, když jsme jednali s maličkama, tak jako volební zmocněnce a nebo jiný lidi, tak nám ten úřad jako celkem vycházel vstříc. Měli jsme ty problematické pasáže, které na nás všichni okolo trousili a házeli na nás, takže tohle to bylo celkem jako z naší strany třeba dobrá praxe. Jasně, jo. No, a ještě, co tady je vlastně důležitý, na všechno si skláníte ty názory úřadu. Jo, to je prostě klasický trik, který oni nějak proti vám udělají. A zvlášť, když jste v opozici, tak vám řeknou, no, ale názor legislativy je jiný, že vy nesmíte vystupovat na zastupitelstvo, nebo nějakou úplnou absurditu. A teď, co je třeba dobrý, jo, samozřejmě dělal to pravidelně jako, že on měl dávno předtím vyžádaný nějaký stanovisko toho gestčního odboru. Možná čím větší úřad, tím je to jednodušší, protože ten odbor vydá to stanovisko, aniž by to ten zbytek viděl. To znamená, že se tím pak můžete zaštítit, jo, ale prostě i když budete v koalici, že jo, zase, tak oni řeknou, my máme tu právní výhrady, tak musíte říct, ne, já tady jsem se s legislativou domluvil, žádný právní výhrady, nebo mám tu nezávislý posudek. Že zase tohle jsou vždycky jinak věci, opět, oni vám udělají zdržovací taktiku, jo, já chci do příště posudek. No, takže to příště bude za měsíc a prostě, když vám takhle to třikrát o měsíc posunou, tak ty projekty se vám všechny zroutí. A všichni se vás opravdu budou ptát, kde jsou výsledky. A řeknete, no tady jsme naši koaliční partneři vyžádali, nejdřív posudek, pak revizi posudku, pak tam našli nějakou dílčí chybu, který se ale usnesení vůbec netýkalo. Jo. To je zase důležitý, jo. Tak uvědomte si vždycky, co ovlivňuje to usnesení a co už neovlivňuje. Vy třeba dáváte rozsáhlý přílohy,
který ale můžou být de facto ilustrační, jo? Jo, třeba vy, když zahajujete změnu územního plánu, tak říkáte nějaký rámcový dimenze, ale neříkáte, že tam bude stát to, co vám někdo vizualizoval. Samozřejmě jako nespoléhejte se na to a buďte opatrní, ale na druhou stranu to nenechte zase vnutit úplně, jo? Nebo jako, když vy dáváte usnesení, já chci dělat analýzu projektu Prague Market, tak prostě to, že vám tam dali do studie proveditelnosti, hele, bylo by dobrý zpracovat tohle, tak si to nenechte shodit na tom, že oni vám řeknou, a tohle nejde zpracovat, proti tomu já se budu bránit. Ne, řeknete, ne, to je příklad, to je tady jako prostě ve studii, obecně je to jedna z šesti věcí, o tom ještě budeme diskutovat v rámci implementace, ale my teď schvalujeme něco jiného. Jo? Taky jako oblíbená zdržovací taktika, a na druhé straně si vždycky uvědomíte, co schvalujete. Jo? Nebo třeba ještě z té opoziční práce, ale vlastně ona je z té koaliční, na té radě jste opozicí těm svým partnerům. Že? Jako je to blbý, ale je to tak. Jo? Třeba u staveb vždycky si vyžadujete položkový rozpočty. Vůbec jako prostě zaveďte to jako standard, že se dávají položkový rozpočty. Přesně jak vždycky zjistíte takový kouzla. Jo? Když oni vám řeknou, no na ta škola stojí 40 milionů, tak vy vůbec netušíte, jestli je to dobře, špatně a tak. No a když se tam pak dostanete na nějaký položky, tak můžete vidět jako prostě já nevím, že tam projektují bazén nebo něco a vy řeknete, já opravdu to tam chceme. Jo, může to být samozřejmě legitimní. Dokonem na magistrátu jsme viděli projekt na školu za 40 milionů. Na Praze 12. S bazénem? Bez bazénem. To by bylo ještě dražší. Tak jo, tak. Jak si dáte k tomu udržování bojovat nějak, jak už v radě nebo zase v dělství? Nedá, být připravený, vědět a samozřejmě mít to předjednaný. No to je zase o tom, opravdu jako s těma klíčovými partnerama komunikovat. A prostě občas je to o takový tý lidský komunikaci až handlu ve smyslu, vy chcete mít projekt, my chceme mít projekt, pojďme si do toho nestřílet. Jo? Nesmí to, ale bacha, nesmí to být samozřejmě takový ten úplný rezortismus, kdy vás nemá zajímat, co my děláme v sekci dopravy a že tady prostě dávám zakázku svým bratrovi, to samozřejmě vás musí zajímat, ale to, že vy máte projekt, my máme projekt, prostě umíme si do něj střílet do aleluja, ale oba dva chceme prezentovat projekt, že jo, tak na tom se dá dohodnout. Blbý je, ale když se to vlastně jako otevře až na té radě, protože jste o tom moc nekomunikovali a donesli jste to tam, tak si to navzájem jenom rozstřílíte a nemáte se rádi a nemáte pak chuť se spolu bavit, jo. Proto třeba Čižinský tak prosazoval ty předběžný a tak rady, aby se tohle trošku vyřešilo. Samozřejmě nějakou základní komunikaci, kdy si sednete a řeknete si, já mám takovouhle vizi a tak, a oni vám třeba řeknou ty hlavní výhrady, vy už je zapracujete, popřípadě se na ně připravíte, že jo. Jo, prostě každý má nějakou uchylku, někdo vám bude vždycky říkat osobní data, jiný vám bude vždycky říkat nějaký endemitický zvíře, kterých v Praze je určitě strašné množství, někdo vám bude říkat povodně, někdo, jo. Je těch argumentů je omezená škála, je asi jenom 60, takže za pár měsíců se je naučíte všechny, ale prostě vy musíte vědět, kdo jste v té radě a přesně říct, ne, nebojte, povodně tam nehrozí, protože tady jsem si dohledal, že náš projekt se bude 2020, ale 2019 ta magistrát staví novou protipovodňovou zeď. No a ten moment, ten člověk, který si říká, já mu to sestře na těch povodní, nemá co říct a už jdete dál s projektem a vyhráli jste. No. Já bych měl ještě dotaz, a jak postupovat k případným opozičním návrhům, které třeba budou dávat smysl, ale třeba na kterém spálití se nebudou úplně jako líbí? Ha, to je velmi dobrá otázka. Tak samozřejmě tam ještě jde o to, jak máte napsanou koaliční smlouvu. No, jako blbě, když jste úplně svázaný. Na druhou stranu vy chcete samozřejmě svázat toho svého partnera, protože takže jakoby to je taková jako špatná hra. Samozřejmě jako pokud pro to můžete hlasovat, tak pro to hlasujte. Pokud ne, tak třeba zkuste to vzít opozici. A zkuste si s tou opozicí sednout a předložit to sami, ale nějak je do toho zapojte. Ale nějak jako prostě, aby to bylo srozumitelné pro ty partnery.
Bacha, oni zase chápou, že vy máte zájmy. To chápou. Oni nechápou, proč byste měli kopat za opozici. Jo, to znamená, pro ně jako pustit cokoliv opozici je prohra. Ale jo, víceméně to dělala Krňáčová ze začátku na magistrátu s náma. My jsme s ním prostě na některých věcech spolupracovali a byli jsme třeba i na tiskovce. A Březina si stěžoval jenom, když jsme vysloveni vedli tiskovku proti němu. Tiskovku, která byla svolána primátorkou. Ale jako jinak v pohodě, jinak to nikoho nezajímalo. Takže jako, a i pro vás je to vlastně lepší, že jo, být integrální do toho projektu, takže i tohle může být pro vás to důvodný. A samozřejmě jako pokud máte nějakou jako rozumnou pozici, tak se nebojte využít jejich síla, jo. Jsou to prostě lidi, kteří taky chtějí něco dělat, prostě nechtějí být out a budou mít znalost, no zase jako velmi rychle zjistíte, že prostě vám chybí lidi, na všechno chybí lidi, prostě kvalifikovaných lidí je málo, schopných lidí je málo, lidí se znalostí problematiky je málo, lidí nadšených pro věc je málo. No, a to jsou všechno, to všechno potřebujete, takže to nezapomínat na ně. Ještě někdo? Parlamentní praxe. Když jsme přicházeli poprvé na divanský výbor, tak jsme tam šli prostě balíčkem a s úsměvem a s kytkama a prostě přišli jsme tam jako největší kamarádi na velmi zdvořilou návštěvu na jejich území, tak aby jsme je v první řadě uklidnili, že jim teda tam nejdeme ubližovat, že by se fakt strašně byli úplně jako sevřený strachy z toho piráta, co jim tam přijde. A pak teprve jsme nějak jako začali spolupracovat teda s tím, že nějak nepřeháníme a nehlucujeme je nějakýma. Přesně. A bereme to tak, jak to je prostě. Aha. Vnímáme jejich pracovní tempo, jejich zvyklosti a oni jsou skutečně dobrým informačním zdrojem. Jako, prostě. Ne, jako někde si to dovolit můžete, někde ne. Jo. Samozřejmě čím menší úřad, tím to pro vás bude větší problém. No, prostě už tam říká na magistrátě, to přesně bylo, že já jsem dost často spolupracoval s asistentama, s tajemníkama a tak. Jo, prostě protože s těma politikama to nemělo cenu, ale když to bylo nějak jako předjedaný hloubě, já jsem ty správný podklady, tak oni neměli co říct. Jo, samozřejmě jako na té městské části to asi bude tak malý, že všichni ty tajemníci výboru a komisí budou v tom moc zaintegrovaný, takže jako pokud to bude vadit někomu jinému, tak to bude problém, který stejně budete muset jako vyřešit a nemůžete obejít, ale prostě, když je to velký úřad, tak dost často najdete nějakou skulinku, jak to obejít a zapojit se do toho procesu jinak, jo. A samozřejmě, co je strašně důležitý, je věci medializovat, protože pak jste prostě zavázáni, pak vás už nikdo zpětně nám jako nemůže moc vynadat za to, že jste to řekli. Ve smyslu, jako vy to řeknete třeba, když je to ještě v úplném zárodku, a pak už se na to odvoláváte, odkazujete a už na tom budujete. A transparence, jo, zase je úplně co jiného, když vás něčeho nařknou a vy ukážete, hele, tady je záznam v registru kontaktů a ano, měl jsem zkusku, ano, dali jsme si kafe, ano, on to zaplatil, ale prostě celé jasně jsem tady napsal, on mi řekl něco, co bylo úplná blbost, tak jsem to dál ignoroval. Jo, ono se to nezdá, ale prostě najednou jste v té hře třeba s těma médiama v úplně jiné pozici, než když je to takový, on se tamhle scházel s tím a to je velký developer a teď se tady staví něco. Jo? Samozřejmě stejně tak, jako když máte jmenovitý hlasování rady, tak vy můžete prokázat, jak jste hlasovali. Když ho nemáte, tak to neprokážete. Jo? To znamená, že když oni prohlasují nějakou blbost, tak jediná záchrana pro vás je, když máte tajné hlasování, tam nebýt. To je uvedený zápis. A když se to pak se vás budou ptát, proč jste to nebránil, proč jste tam nebyl proti tomu, že jo. Takže jako je to v podstatě věcí je fakt o elementárním lidském kontaktu, o nezapomnění těch základních věcí, prostě o umění si v klidu sednout, rozmyslet a zopakovat si ty základní pravidla. Jo? A nejenom zjistit, co tomu chybí, co je na tom špatně a tak dále. Vždycky v tom chaosu, v tom denním, prostě když vy tam přijdete, furt držíte operativu, tak na tyhle věci nemáte čas. Takže jako fakt tohle doporučuji, zvlášť pokud se někdo ty pozici radního, je občas vyčlenit ten čas a zamyslet se nad těma věcma a dělat si poznámky ve smyslu, jo hele, tady jsem to měl nějak komunikovat veřejnosti, to se nestalo, to se musí stát.
a tak. Protože to jinak v provozu zapomenete a to vám to si po rýku nepřipomene takovouhle věc. Ale vy tam máte prostě úplně jiný zájmy, než mají třeba i úředníci, i když třeba oni zodpovědně pracují na tom projektu. Je prostě nějaká komunikace s veřejností nezajímá. To je na vás. Máš nějaké doporučení, jakým způsobem to teda budeme medializovat? To znamená, jakým způsobem budou medializovat ti, kteří budou jako radní, kteří budou mít tady tedy na dispozici zkoumavčí a jakým způsobem teda strana a takže začneme tím jednodušším. Když jste v opozici, tak přesně tak, jak jsme to dělali na magistrátu teď 4 roky. Takže když si dáte prava.pirati.cz, tam máte historii článku, který jsme prostě psali sami. Nikdo je za nás nepsal. Velmi často stačilo blbý konstatování situace. Jo, co se stalo. Dobrý jsou samozřejmě sociální sítě, tam se dá vždycky psát velmi krátké reporty. Jo, to znamená, řeknete, byl jsem. Jo, a prostě samozřejmě nejúspěšnější jsou takový ty hlody typu byl jsem na výboru pro digitalizaci a nefungovala tam prezentace nebo takováhle blbost, jo. Samozřejmě bude nejpopulárnější. Ale ono i to jako prostě v těch očích lidí ve vás zanechá jako všímáte si těchto věcí, jo. Nejhorší je prostě zapadnout do toho rytmu, že tyhle věci nejdou. Takže tam prostě je to o tom psát. Samozřejmě budeme mít nějaký centrální pražský media tým a tyhle věci a ty vám nějak omezeně pomůžou, ale prostě nás je hrozně moc, jo? Takže jako nepředpokládejte, že to za vás, to za vás úplně napíšou, spíš zkontrolujou, pomůžou za školy a tak dále. Jo? Je to, já třeba taky nerad tyhle věci píšu, prostě je neoslovuje zjednodušování pro média vůbec a tak dále, takže jako vím, že to může být občas těžké. Dokopejte se k tomu, v případě si identifikujte člověka z toho vašeho zastupitelstva, který to umí. Jo? Který to umí jednoduše vysvětlit. Sledujte ty jiné výstupy třeba, protože pak zjistíte, že z něčeho jde udělat velmi jednoduchý výstup. Jo? Úspěšný výstup může být věcí, který vůbec nečekáte. Fakt to může být jednoduchá věc typu byl brownfield vedle louka, oni chtěli zastavit louku, bojoval jsem proti. No, úplně srozumitelná věc, kterou vysvětlíte. Samozřejmě nesmíte stát na slow brownfield, tam musíte tam vysvětlit, ale jo, prostě úplně jednoduchá věc, kterou můžete dobře medializovat, kterou vysvětlíte, je to prostě tak to core vaší práce a všichni si odnesou. Jo, to je zastupitel, který mě zastupuje. Ale když budete vás řešit úplně jenom blbosti, tak samozřejmě po chvíli řeknou, že vás řeší jenom blbosti. Když jste ten koaliční, tak je to samozřejmě mnohem složitější. Protože za prvé, jako to tiskový oddělení té radnice velmi pravděpodobně nebude dobrý. Na druhou stranu tam máte lidi a máte tam ty zdroje. Takže to i od vás lidi očekávají, že máte ty zdroje. Jo? A vy nemůžete vyřešit všechny problémy najednou. Takže prostě to, že tam teď přijete a máte tam podprůměrný lidi na tiskovým, neznamená, že můžete je zítra vyhodit a pozítří mít nový. Znamená to, že půl roku to budete zkoušet, zjistíte, že jeden jakž tak jde a pak to vyřešíte, jo? Nebo něco takového, ale budete s tím se muset naučit žít. Takže je budete muset cepovat. V případě budete muset prostě mít vlastního člověka, který je bude cepovat, který je donutí dělat věci, které zvládnou. Pak je samozřejmě potřeba předkládat ty vize, když máte prostě konkrétní, ale když předložíte vizi, tak je důležitý donést výsledek. Jo, samozřejmě nejtrapnější, když vytáhnu na vás tiskovku, kde jste řekli, já nevím, vyřeším ten přechod tady na té silnici, protože mě štve, sám tam vodím děti a není tam přechod. No a pak za půl roku přijde Janek Rubeš a řekne, tady furt není přechod. Jo, tak to si samozřejmě naběhnete do hrozný pasti. Ale jako tak, když už to nějak máte předjednaný, tak řeknete, vyjednával jsem z TSK, vyjednával jsem s magistrátem, ten přechod tam bude. No a pak samozřejmě další tiskovka, když tam bude. Jo, ale bacha, nebojte se to psát upřímně, nebojte se psát, že vy to nemáte v gestce, jo. Ale samozřejmě je to nejjednodušší, já vám zřídím přechod. Ale nebojte se napsat, po vyjednávání s magistrátem TSK jsme se dohodli, mi bylo přislíbeno, jo, protože pak je pochopitelný, že to nebude. A pak můžete i medializovat, když to nebude, když vám řeknou, i když jsme byli dohodnutí, i když jsem tady měl písemnou korespondenci o tom, že tam ten přechod bude, tak stále není. Omlouvám se, je to i moje manažerské selhání,
ale prostě primárně za to můžou oni. Jo, samozřejmě mediálně to formujete jinak, ale jako nebojte se i upřímně tam nějakým způsobem promítnout ty obavy, přiznat třeba zásluhy někomu jinému a tak dále, třeba i jako vysvětlit ten záměr. Jo? Jedna věc je, že vy chápete, proč je tam důležitý přechod, druhá věc je, že autíčkáři jsou nasraný, že je tam přechod. Jo, samozřejmě, když pak řeknete, hele, tady byla smrtelná nehoda dítěte, tak proti tomu nikdo neřekne nic, ale když vy jenom řeknete, já jsem udělal přechod přes magistrálu, tak spíš bude víc těch nasrany, jo? Což je tamhle případ třeba, že Tibora, ten si s tím hladím už je. Ne, sorry, ne, Hamzi. Já říkám, že už přišel Tibor. Já už jsem myslel. Ty nejsi první, kdo se nás bude, je to dobře. Na čtyřku. Takže tak, jo. Zase tam máte tu linku toho, jak jde mu ty vlastně rozhodnutí dezinterpretovat. Jo, tak je samozřejmě důležitý zasáhnout tu cílovku. Když už jste ta obec, tak vy, když už jste v té obci, tak vy, jakoby je malá a vy můžete zasáhnout tu cílovku. Když prostě zřídíte přechod, který pomáhá hlavně dětem, tak to musí vědět i rodiče těch dětí, že jo? Jo, takže jako tam se dá docela dobře targetovat. Že vy víte, kdo je ta cílovka. Stejně tak, když uděláte něco pro motoristy, tak víte, že ty motoristi to ocení. Ne nikdo jiný. No, takže jako s tím se budete muset jako vypořádat, naučit se to, mít k tomu nějaký odhad. Samozřejmě jako zvláště pokud vám to nejde, tak se musíte pořídit někoho do týmu, komu to půjde. No, Michala. Jenom, zase jenom věc, jako v právu byl článek, který naprosto nespochybnil jediným slovem to, jakým způsobem my jsme přistoupili k tomu problému, vlastně tam všechno opakovali a na hodně nám dělali promo a současně také nápadně poznamenali, že jsme za idioty, protože tam byl argument, který vlastně byl o tom, že se provrtal most a díky tomu je ten most zničený. To byl jeden z argumentů, který se uváděl přímo v tiskové zprávě. Použil ten člověk, který to topil, tak se nasehnul o půl metru níž, aby se podíval, že ten most není provrtaný, ale že je ukrutaný na patkách, to znamená, že se v žádnému poškození té konstrukce nedošlo. A pak, když to není ověřený a není tato, a položíš tu zprávu na takovýhle věcech, tak ti stačí jedna fotka o tom, co to děje v reakci, a druhá fotka takhle z boku, o 10 cm níž, která jasně ukazuje, že je to velkost. A už si myslím, že no, a nejhorší, když se to pak samozřejmě chytne nějaký novináře, kteří jsou popularizé. Já jsem se ještě vzpomněl. Jasně. Dobrý je taky mít rytmus, jo? My jsme třeba vydávali vždycky po zastupitelstvu. Tam rozhodně vydávajte tiskovku. Protože prostě se souhrnem toho, co se dělo. Mimochodem je to strašně důležité, až vy budete sami hledat, co jste dělali před rokem, před dvěma. Proč jste hlasovali? Většinou těch věcí si nebudete pamatovat, ten objem je ohromný. Že tiskovku s těma nejdůležitějšíma bodama a argumentací. Magistrát vydává po každý radě, nevím, jestli to bude relevantní na městských částech, ale rozhodně jako nezapomínejte to plánovat, když to nebude nějaký totálně provozní. Jo. Ale co, tak my jsme měli prostě pravidelné meetingy v pondělí, kde jsme si rozvrhli plán. Já chápu, prostě když jste na městské části, to mě nevím, bude hrát roli, jestli tam jste v koalici nebo v opozici. Když budete v opozici, tak možná na měsíc části stačí jednou měsíčně a rozvrhnou si na každý týden třeba jeden výstup. Jo, prostě když jste tam čtyři, tak to znamená jednou za měsíc, že máte něco vyplodit. Jo, to už je reálný. Když jste jako v té koalici, tak si to musíte rozhrát. U všeho mít připravenou tu medializaci.
No, třeba asi by bylo dobrý vidět, jako co dělají ty vaši zbylí zastupitelé a tak, jo, aby třeba řešili tu kontrolní činnost. A tak, protože jako vy se samozřejmě musíte vydat projektu a na druhou stranu vy nemůžete, ten úřad nesnese zase jako nikoho jiného, než toho radního na tom projektu, jo. Jako do nějaký míry, jo, ale v praxi vám budou házet klacky pod nohy, jo, takže vždycky, když tam být autoritativní, tak tam musí být ten radní. Ale jako třeba tu jako kontrolní činnost můžou dělat ty zbylí zastupitelé, pročítat ty projekty těch jiných, komunikovat s těma koaličními partnery na těch projektech, jo, protože často to může být opravdu jenom o tom sednout si a říct si, vyměnit si nějaký elementární informace, jo. Takže nějaký rytmus je taky velmi dobrý. Ono vás to něco donutí, ono vás to donutí plánovat. A samozřejmě jako spoustu těch věcí se naučíte. Jo, samozřejmě asi se z vás nestanou hned spisovatelé, ale mnohdy to o tom není. Mnohdy je to opravdu o tom seriózně odreportovat stav věce. Nic méně. Jasně. To je strašně důležitý téma, který asi bude hodně složitý. No ne, to bude hodně složitý, protože samozřejmě většinu té moci má magistrát, ale samozřejmě on je tak velký, že zase většina těch lokálních témat, který by třeba až tak nezajímá. Prostě objektivně. Jo, takže třeba spousta věcí funguje tak, ne, zvykově, že sice to má v věci magistrát, ale řídí se plně nějakým doporučením městské části. Jo, takže tam je to... Ale jako je dobrý se v tom orientovat, jak to je. Jestli je to závazný, jestli to není závazný, kdo to má rozhodovat. Tak. Jako samozřejmě to já vám neřeknu, to vám budu říct primárně zastupitelský klub na magistrátu. Samozřejmě už jenom ty úředníci na magistrátu k vám budou mnohem ochotnější, když to je strana, která ten magistrátu vládne. To je prostě opět zase fakt, kde prostě to je nezávislé na nás a nezávislé na tom, co jim řekneme. Ale prostě je potřeba určitě si nastavit ty komunikační pravidla, je potřeba zase nebýt arrogantní. Jo. Prostě na tu magistrátu zastupitelé mají povinnost zastupovat celou Prahu. Vy máte povinnost zastupovat městskou část, jo? Typicky je ten okruh. Jo, OK, vy budete bojovat proti okruhu, ale zase jako nemůžete úplně vyčítat těm magistrátům, že oni potřebují okruh pro celou Prahu. A že asi bude věc okrajovýma městskýma částma, když je to špatně, protože má věc s Středočeským krajem, ale to se ptejte ODSky, proč je tak blbá. Magistrátní tým zřídil jako 9 gestčních týmů podle toho, jak jsou radní. Takže se na ní obracejte. Oni teďka teprve vznikají, přibírají si tam lidi, budou se konat první schůzky. Ale myslím si, že to bude jako docela slušný nástroj komunikace mezi městskými částmi. Jasně, ty co jsou faktivní asi v nějakém tématu, už se asi v nějakých týmech objevily. Já už určitě jsem byl přidán do nějakých týmů. A proti své vůli. A samozřejmě jako ty gestčiny ty jsou dobrý, jo. Zase pětaj se vracíme ke sdílení dobrý praxe a tak dále. Ale prostě jako u těch jednání pak tam samozřejmě hraje roli a to už je jako tenký let, jak ty koaliční partneři, jo. Kde oni, jo, vždycky se nám jenom objeví developerský koalice. Jo, prostě, kteří chtějí změny územního plánu, kteří chtějí masivní výstavbu a tak, jo. Pozor na to, jo? Peníze nesmrdí velmi rychle, na magistrátu jsme to viděli velmi často, tyhle ty ad hoc koalice. A oni můžou být i nápadní, oni právě můžou křížit jako prostě tu městskou část ten magistrát. Jo? To můžou být prostě jenom pár rebelů. Jo? Prostě někdo vám řekne, že prostě on je proti tomu z nějakých důvodů, který budou znít ušlechtile, ale on přesně ví, že vzhledem k tomu, že opozice bude jednotná, tak ty tři lidi, co od vás nehlasují v něčem, co na to projekt koaliční smlouvy znamená, že se to prohlasuje, nebo něco podobného, jo. Nebo že jo, prostě ještě výhodou zastupitelstva je teda, že vždycky potřebuje to nad 50%, jo. Sněmovně tam ještě nastane to, že stačí odejít a můžete to umožnit a to je ještě větší sranda, když jako scháníte ty lidi a jich výmluvy, proč tam nebyli. A takže
Takže tohle to v obci máte výrazně jednodušší. Tak jo, tak asi, asi předáme slovo Janě. Já se začnu. No. Adam Zabranský má transparenci na magistrátu, jsem si všimnul. A spadá pod to i žádosti o přezkoumání postupů městské části. Nevíš nahoru? Ne, bacha. To je, že strašně důležitý. Všichni víte, že existuje přenesená působnost a ta samostatná působnost. Jo. Přezkum je určitě přenesená působnost, respektive to není prostě politický rozhodnutí. Samozřejmě vy to do nějaký míry můžete ovlivnit, ale většinou by to vůbec nemělo. Že se to poslal na městskou vnitra, to vždycky poslal na magistrát. Jo, jako, jo, pro městské části je odvolací magistrát. Ale samozřejmě jako bacha přenesenou působnost. Mimochodem tohle to mě dostal až Petr Třešňák, který mi říkal, že jako starosta stošestkoval svůj vlastní úřad. Prostě proto, že přesně nechtěl se dostat do řeči o tom, že on získal nějaké věci z stavebního řízení, protože je starosta. Tak poslal 106, aby to bylo vlastně zodpovědnosti toho úředníka v přenesené působnosti. Takže ten úředník tam zastupuje stát. No, takže pokud to bylo pochybení, tak to bylo pochybení státu. A tohle se vám může hodně hodit. Jo, ne, tohle neváhejte udělat taky, protože jako to je velmi tenký led, všechny přestupkové řízení, všechno tohle. Je to prostě přenesená působnost, ten vy nemáte mít možnost to ovlivnit. Jo, samozřejmě v praxi je to úplně jinak, to všichni asi víme a viděli jsme, ale to neznamená, že je to správně a že vy se do něčeho takového chcete namočit. Věrka. No přesně to nám před hodinou nebo dvěmi hodinami říkal pan šéf právního odboru na čtyřce, kde jsme byli na školení bezprostředně před tímto školením, kde přesně mluvil o přenesené působnosti i o tom, že jako radní nemáme nárok právo vlastně chtít vidět obsah nějakých aktuálních spisů, prostě dívat se jim pod ruku, jakým způsobem ten stavební úřad rozhoduje v nějaké věci, protože on je vázán vlastně jenom zákonem a hlídá se o ministerstvo. Má být nezávislý. Ne, ale jako když byste měli pochybnosti o tom, jak vám funguje přenesená působnost, třeba protože funguje evidentně špatně, a to velmi rychle zjistíte, že ty občani přijdou a budou vám to mátit o hlavu, tak první, co je samozřejmě, můžete se s těma lidma sednout, ale prostě musíte zdůrazňovat, že prostě to není jako tak, že byste jim vyhrožovali, že byste jak něčemu učili, ale spíš se o tom promluvit. Oni vám můžou říct takovou věc, typu my máme málo lidí, tak jsme přísní, nebo něco takového. To je pak něco, co vy můžete řešit, protože to je záležitost rozpočtu. Málo lidí. Jo, takže je dobrý vlastně přijít i s těma věcmi, které vy můžete řešit a jsou ve vaší gesci. Jo, pak se to zase nedá dezinterpretovat na druhý. Ale pokud to bude opravdu opakovaně porušování, budete vědět, že je to prostě ze zlý vůle, tak vy musíte jako na to gesční ministerstvo a řešit to tam. Protože jinak si zase opravdu nabíháte do problémů. A to si pište, že ty neumové, které tam jsou s váma, které nějak vypadá jako neumové, tyhle věci budou mít využít proti vám. A zvlášť, že budou mít třeba dobrý vztahy s těmi úředníkama. Protože ten úředník se sám bude taky bránit, takže samozřejmě přijde za prvním opozičním zastupitelem, který ho vidí, který třeba ještě ideálně měl někdy nějaký kšefty a řekne mu, hele, on mě tady ten starosta ovlivňuje, starosta už to pak vznese na zastupitelstvu a prostě s vámi už to potáhne, i když je to úplně nesmysl. Takže jako na to pozor a buďte na to velmi opatrní. To velmi citlivý téma a celý ten konstrukt té přenesené působnosti vůbec není jakoby domyšlený. On jako funguje principiálně OK, ale že by tam byly nějak rozumně definované ty hranice, že by to, jo, třeba občas se doporučuje mít organizační strukturu rozdělenou na přenesenou působnost a nepřenesenou působnost. A ono to zase na tom malém úřadě nedává smysl, jo. Pak mám zjímnout dva odbory dopravy. Jeden, který řeší dopravní přestupky a podobné věci, druhý, který řeší vaše plánování, vaše vize. Jo, je to strašný bordel, takže lepší mít jeden odbor dopravy a mít poznamenaný, kteří. A vám se může stát i, že ten úředník něco dělá v přenesené působnosti a něco ne. Jo, že on dělá obojí ve své práci. Pak to musíte taky rozlišit. No to je samozřejmě o té organizační struktuře. Samozřejmě je jedna z prvních věcí, co je, otevřete si organizační strukturu a pročtěte si ji.
a ujasněte si tyhle věci. Zvlášť pak, když budete vystupovat z pozice třeba radního. Z pozice opozičního zastupitele se vám vlastně nic nemůže stát. Ale z pozice radního, tam přesně jako velmi rychle na vás může hodit, on nás tady ovlivňoval. Takže jako když budete mít s někým zkusku, tak si tak nějak jako zkontrolujte třeba, jestli nejdělá přenesenou působnost a tak. Tak jo, hele, já bych teď ti nechal Janu a samozřejmě pak se v nějaký diskuzi můžeme vrátit dalším věcem.